Znám smlouvy mezi Akademií a Univerzitou Karlovou pro doktorská studia. Je jedna z klíčových smluv naší univerzity. Jedná se o novou smlouvu, která implementuje otázky institucionální akreditace, také novinky z toho, co se událo od smlouvy, která byla uzavřena před více než 10 lety. Navazuje na to dobré, co jsme společně s Akademií věd v poli doktorských studií vykonali, a také naznačuje i nějaké trendy kupředu. Pro Akademii věd je to velmi významné, protože Univerzita Karlova je nejvýznamnější partner v doktorském studiu, že 70% ústavu Akademie věd je v Praze a Univerzita Karlova je tím největším pražským partnerem. V této dohodě je zmiňována koordinační rada biomedicíny. My v současné době zakládáme dalších 10 koordinačních rad a věřím, že i v řadě těch dalších koordinačních rad bude aktivní prvek ústavu Akademie věd. A také i definuje vztahy, otázka diplomu, finančních vztahů, i nějakých administrativních záležitostí. Ale to, co je podstatné, deklaruje zájem univerzity a akademie společně podporovat kvalitní doktorské programy.